má přijít? Říkal, že ve 12. Takže rovnou na oběd, víš? No doufám, že přesnej nebude. Jinak to nestihnu, nikdo mi nepomůžete. To myslíš na mě, maminko? Tady máš i dospělý dcery, tak a ti pomůžou, ne? Ty známe. No, na vás na ženský je vidět, že jste nebyli na vojně. Páce se vším pořád páráte. To by, když byl noční poplach, tak za 5 minut sice rozespali, ale stáli jsme v plný polní. Ty se radši koukej převlíknout. Podívej se, chodíš tady v menšestrákách s kšandama. Já vám, že když si sundám kšandy, zase chodím v trenírkách, až mi padnou kalhoty. Jano! Pojď sem. Co chceš, tati? Eličko, já volal Janu. Jano, pojď sem. Co? Dobře si mě prohlídni. Maminko, ty taky můžeš koukat. Může tomu tvýmu vadit, když zůstanu takhle, když tak chodím celý život? Tati, co vyšiluješ, tomu je to jedno, ne? No tak. Vám je všecko jedno. Říkala jsem ti, převleč si kalhoty a vem si sako. Si neříkala. Je, vidíš, maminka zase se propíchla. Podáš jí prst, ona bafne celou ruku. Říkala, kalhoty teď už sako, já skončím nakonec ve smokingu jako vrchní. Vy z toho děláte kovbojku. Maminka z toho dělá kovbojku, to jsem ti taky chtěla říct, maminko. Něco vám musím říct. Ty říkáš furt něco, nech si to napad. Teď běž pomoct mamince. Chtěl jsem ti říct, kdyby je dohledal, jdu si sundat kalhoty. Jano. No? Prosím tě, jak vůbec vypadá ten Pavel? Uvidíte, nechte se překvapit. Stejně jsou to nervy. Hele, já si ho beru, vy s ním žít nebudete. No jo, chodíte spolu skoro rok a ještě si nám ho nepřivedla ukázat. Mami, nebyl čas, dneska si to vynahradíš. No to doufám. Maminko, tak co, spokojená? Vidíš to, hned jsi jiný člověk, tak. Podejby, ne? Šaty člověka změní, hlavně povahově. Poslyš, máš taky takovou trému. Protože já vím, já mít trému, já přece nejsem ženík, já jsem tatínek, maminko, víš? Hele, dej mi to, abych se převlíknu. Já už tady udělám, pač ho víš furt jednou. Prosím tě, u toho oběda. Co? Neříkej zase ty svý anekdoty, kontroluj se. Děkuji je za to vysokoškolák, je to doktor filozofie. Děkuji za instrukce, maminko. Utíkej se, převíj za vezi ty blédě modrý šaty, ať jsme pěkně barevně vydařeni. Tatínku. Nemohu, pracuji. Já ti to musím říct. Řekneš mi to večer, to už jsem ti řekl. To už bude pozdě. Jak pozdě? Na co bude pozdě? No moment, tak to mi řekni hned. Co to je, že je na to pozdě? Já mám totiž chlapce. Já jsem se lek. To máš jenom jednoho? Ano, jednoho. A jednoho. Sice z Dendu. Z Dendu máš? No a proč bys to neměla mít? To lepší, než být plný, než to více. Nakonec věk už na to máš. Byt máme malej. Jen se rozlete do světa, holubičky. Tohle není všecko, Mourečku. Eliško, já jsem ti to jednou řekl už. Neříkej mě Mourečku. Zvláště, když tady budou cizí lidi. No tak pokračuj, no. No co koukáš? Udělal ti něco? Stalo se něco nebo co? Ale ne, nic se nestalo. Nic mi neudělal. Tak co? No nic. No tak právě nic, tak ty s tím pospíkáš. Já říkám, řekneš mi to večer, on ti nic neudělal. Ty máš chlapce a zdržuješ mě jenom. Běž se převlíknout, já tady mám práci. Furt chodíte všichni v jednom, jak to vypadá. Přijde návštíva, prosím tě. Jdi už. Maminko! Jano! Pojďte mi pomoct, já jsem tady na všecko sám. Co to je, maminko? Určitě mi přinese kytku. No to jistě. A takhle dáš najevo, že hned od toho druhého něco čekáš. To přece nejde, musíš dělat překvapenou, ne? Vždycky ti na rovnou jde do vází. Ukaž to, já to musím schovat. Tu vázu budeme teprve hledat. No, musím ti ho pochválit. Ještě ho neznám, ale toho ctí je přesnej. Dokonce podle obojí hodin. Tak já jdu odevřít. Kam bys chodila ty, snad Jana, a usmívej se. Ahoj. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, spolek. Těší mě, Vatínko. Vy jste tak přesný, pane doktore. Což o to přesný jsem, ale doktor ne. Ani nebudu. To je můj Zdenda.
Jo. Chtěla jsem vám to říct už prvé, ale vy jste mě nepustili ke slovu. No pořád jenom Jana a ten její... No pom... A kde teda ten tvůj, když tenhle ten je ten cizí? Tatínku, to není cizí. Zdenda není cizí. My se chceme brát a Zdenda přišel požádat o ruku. No já myslím, že spíš budeme žádat my. No. Ale o vysvětlení. Teda, jestli jsem přišel nebo tak teď já můžu přijít někde jindy, že jo? Eliško, ty musíš mít vždycky něco extra. Ale extra, extra, já za to nemůžu, že jsem se zamilovala. To jsi mi udělala schválně, viď? Abych se náhodou nevdala dřív než ty. Děvčata. Vopice jedna. Hele, ty jsi taky vopice, protože no, jsi moje sestra. No. Teda pokud jde o mě, tak já se omlouvám, že jsem rušil. Naschledanou. Počkejte, počkejte, kam jdete? Domů. Ale tak, to... když už jste tady, prosím, pojďte dál. Ta kytka je moc krásná, opravdu. No. Tak to víte, že jsme trošku překvapeni, prosím. Ale tak zase jsme se aspoň poznali. No, jistě, no prosím, pojďte dál. No. Tak tohle možná bude ten pravý, ovšem musím ti říct trochu zpožděný. Ta některým lidem chybí disciplína. A smysl pro pořádek, pro přesnost. Kde máš tu vázu? Smysl pro přesnost a pro pořádek a disciplína, to je podle mě základ úspěchu. Samozřejmě, malý muži, hlavně pro tu přesnost. Mně se na vás líbí, že sice nevím, kdy vás pozval, ale přišel jste přesně. Eliška mě varovala. Teda, chtěl jsem říct, rodiče mě vždycky vedli k přesnosti. Krásná kytka. Dobré odpoledne, Spolek. Já se omlouvám, čekal jsem na tramvaj, čekal jsem na metro. Kdo se čekali na vás, pořád se na něco čekal. Ale jenom chvilinku, já jsem Marešová. Těší mě Bárta, to je pro vás, paní Marešová. Jo, dobrý den. Mě také těší. Prosím, posaďte se. No prosím, pojďte dál. Tatínku, příbor a židli pro pana doktora. Pane doktore, kam jsi? Ahoj. Ty jsi jim neřekla, že přijdu. Ale to víš, že jsem jim to řekla. To je tvůj brácha. Ale ne, to je od Elišky taky přišel žádat o ruku. Jo, no tak to já půjdu pryč, dva, to je moc. Ne, dneska. Tak dobře, no. Tak. Tady máš. Tak já bych třeba... Prosím, paní, posaďte si. Jo, prosím, nechcete něco pomoct? Ne, děkuji. Sedněte si. Pane doktore. Máte rád knedlíčky? Je, to je ta moje kytka, já bych takhle, no, prosím, jste si ji vyměnili. No, tak vy jste, dál. Pane doktor, jo, ano, vstavte si. Ne, proč? Dobře. Já jsem doktor práv. Práv, a co vy děláte, mladý muži? Já, studujete nebo pracujete? Ne, já v konstrukci, já mám průmyslovku. Já vám přeju všem dobrou chuť. Dobrou chuť. Přijde se nemluví, já ještě nedojím polívku a zapomínu, co jsem chtěl říct. Ale prosím, ať je pomalinčí. No zkrátka, dobře, musel jsem si naši maminku vystřílet. Vystřílet? Ano, vystřílet. No, vzduchovkou samozřejmě, to bylo tak, ten grák nám přijela pouť. My jsme se s mámou domluvili, to byly jediné atrakce v té době, které k nám jezdili. Ale co na tom bylo novýho, že rodičové, jakože budou s náma. Maminčiní rodiče. Tak jsme tam chodili, pak jsme byli u střelnice. A mě napadlo, že v té atmosféře bych mohl říct, měla přísnýho tatínka. Ale bylo tam tak veselo o maminčinu ruku. A táta na mě kouk, já něco brekotal a on povídá, no jo, chlapče, ale to si musí zasloužit. Mí léta vychovávali, to nejde jenom tak, já pám, ale jak zasloužit? Povídal, podívej se, tady máš pušku, 10 ran, a každou ránou musíš sestřelit jednu růži. Kolik jich netrefíš, o tolik let se prostě snětek odkládá. Táta byl nimro. Táta byl hlavně furiant, maminko. No tak co mě zbývalo? No a co vy na to? No když říkám, prostě vzal jsem flintu, maminko, přines to. Prostě jsem vzal flintu a střílel. Bouchal jsem do nich prostě, ruždičky padaly jedna za druhou. No a maminko. Ano, už běžím. Tak tady to je. Podívejte se. Lituješ toho? Já to počítám. Celé naše mládí. Ano, tohle je... 8. 9. 9. No ale tak to jste musela rok čekat. No to ne, maminka čekala. Já tvrdě trénoval střelbu vzduchovkou na zahradě celý rok. Přijela znovu pouť a prosím, pane doktore, ať si taky započítáte.
No 10, to 10, ano, a maminka byla moje. No teda, poněkud kruté od našeho dědečka. Náhodou to musela být docela legrace. Prosím tě, tobě by se líbilo, aby se o tebe střílelo. Náhodou je to rozhodně lepší, než kdyby si střílel někdo ze mě. No tak se aspoň ukázalo, že má tatínek opravdu maminku rád a že oni stát. Kotě, nebo já bych si tě vystřílel i s barevnou televizí. No doktore, já měl na voně nejlepší trefu. Slyšíš to, maminko? Ne, slyším. Ten si troufá, no já pořád říkám, ten, vy jste? Zdeněk. A vy? Pavel. Pavel, no. Zdeňku, my sice barevnou televizi nemáme, ale já myslím, že Eliška sama o sobě, zvlášť, když vám prozradí, že má spoření mladík, za to stojí, ne? Jo. No tak. A co vy, pane doktore, tedy Pavle? No, stojí, ano. Totiž já, dobře. Co, prosím? No, jestli si chcete taky svoji nastávající vystřílet. Jako chlap, abyste měl pocit, že jste si ji vybojoval. Ale co, tatínku, no, Pavel je chlap. No o tom já nepochybuju, holčičko. Ale rád bych se přesvědčil, jestli to stojí za to, nebo jestli nemá strach čekat. No to, kde by se to jako mělo konat? No ne, kde by se to mělo, to se bude konat. A sice tady a teď hned. Počkejte, máte broky a flintu? Zdenku, nestarejte se. Mám broky, flintu, dokonce mám terče a víte, od kdy to mám připravený? Od té doby, co se mě holky narodily. Ale tatínku, snad bychom si měli dát nejprve kávu, pak si můžete hrát. No. Maminko, tohle není hra, to je vážná věc. Ty si vzpomínáš, tvůj tatínek mi to nijak neulehčil, já nevím, proč bych. Já měl právě tady ženichům vycházet nějak vstříc. No. No taky to ale myslíš vážně. Eliško, ale to je váš prospěch. Maminko, to je želící prkno. Václav, ty jsi se zbláznil. Ano, nezbláznil jsem se, to víte, tatínek musel být taky blázen. My zabijeme také, pánové, dvě mouchy jednou ranou. Tedy ne, 10 ranama, 2x10 ranama. Tady vidíte, všecko tady je. Takže Zdeněk musí nastřílet 10 ranama do terčů. 60. 60. A Pavel 80. Ale to je nespravedlivý. Jak nespravedlivý? No, proč on 60 jenom a já 80. 80. No, protože přeci jenom Janíčka je trochu starší. To chcete říct, že moje Eliška má menší cenu, protože je mladší? Zdenku, to jsem neřekl, to říkáte vy. Janíčka je o trochu starší, tím je i moudřejší. I Elišce bylo teprve včera nebo před pár dny 18 let. Tady je to prkno. Tak, já to teda začnu. Tak, neboj, kotě. Tady máte terče. Vezměte to, já zatím odpočítám ročky. Zimní kukátko, maminko. Děkuju ti. Tak. Desítko? 10. Pozor, zadu je okno. Takže to se ještě bude kontrolovat, on se trefuje po radostejný dík. Devíce! Devíce, já se zblázním. A pozor? No, zase to nepřehánět. Perfekt! Taková lahůdka. No, 60! Stačí, no 60! No. 4 roky máte k dobru. Ty přinechám kolegovi. Děkuju, no, to jste teda gentleman. 3. A vidíte, no, to by tak. V tom byl, Pavle, čert, abyste 14 ranama neudělal 80. A je nabitá. No, počkejte, já to musím no, přesně. Tak. To je ti šetání. 80. Pozor! Jděte to dolů, Vemte mu zbraň. Já jsem si to jenom zkoušel, No, jste si to zkoušel, pro mě to mohla být definitivní zkouška tohle. To byste vůbec na vojně, víte, jak se drží puška? Byl, já jsem byl... Lapiduch. Ne, dělal jsem u estrát a kulturně výchovné činnosti. To je vaše podání na stejno. Podívejte se. Když dělám terč přece, tak nemůžete na mě mířit, ne? Aha. Kolikrát vyjde rána, ani o tom nevíte, no. Přeštětám pěkně. Tak, pozor! Jsem skryt. Palete. Vemte mu zbraň, vraťte broky, protože podívejte, co jste mi udělal. Podívejte se na to. Je
vysvětlíte to? Já jsem tohle přece neudělal úmyslně, vy jste říkal palte. No abyste to ještě dělal úmyslně, vy jste měl pálit do terče a ne do mýho diplomu. Ale pane, to není takový diplom, který si dávají lidi navzájem každý rok. To je za 25 let věrnosti jednomu podniku. Což patrně vaše fluktuační generace těžko pochopí. Bouračku, vždyť... Neříkej, že bouračuješ, jak je všemu! Tatínku, vždyť jsi to s těma flintama vymyslel ty, ne? Pavle, kam jdeš? Počkej, no tady! Já jsem se snažil, ale nezlob se to jenom mě přece jenom trošku moc naschledanou. Hejte se, doktorku, ty podmínky platěj. 10 ranama, na svět 80, jinak se svatba nekoná. 14 ranama, 14. Kam jdete vy? No. Ale ty se divíš, tohle přece není domácnost. To je střelnice. Kde to mám? Ne, prosím tě, Pavle, no, tak neplač. Já se hned vrátím, přece nenechám svýho budoucího šváru ve štychu. No, aby se ti něco nestalo. Tolik jsem to zase neřekl. Ten tvůj doktorek je pěkný fouňa. To on nerozumí legraci, já jsem poškozený, ne? On rozumí legraci, on rozumí. A jak se vám líbí můj Zdenka? Co? No tak, ten je akorát tak chytrý. No. Normální, no. Prosím tě, tatínku, co tě to popadlo? Mě zničíš žahlící prkno a holkám život! Tatínek je hodnej, ale já nevím, co to dneska do něj vělo. Prosím tě, neomlouvej ho. Mohla jsem mu v tom zabránit. Nezná míru a Pavel takový vtipy nesnáší. A že ty jsi ho nechala jen tak odejít? No, ty se zatím svým taky moc nehnala. Jenže můj Zdenda se vrátí. No, uvidíme, uvidíme. Přestaňte, holky, teď se budete hádat. Není nic ztraceno. No, počkáme. Já jsem tady vedle. Já vás slyším. Jak vás tak poslouchám, tak mám takový pocit, že jsem to jako trošku přehnal, ne? Trošku, tatínku, trošku. No, všecko by proběhlo hladce, kdyby se netrefil právě do toho mýho diplomu, no, ne? A kdyby přišel včas na oběd, no, ty seš tak akurátní. A kvůli tobě zůstaneme na odset. Co to povídáš? Vy? Mí dcery? Na ocet? No maminko, to je vyloučený. Počkej, ty to vzdáváš. To bys si mohl ty svý holce udělat. Prosím tě, jak dlouho s ní chodíš? Máš ji vůbec rád? Chodím s ní 2 roky a mám ji rád. Ale já ti něco řeknu. Musíš mířit na spodní okraj terče, ta vzduchovka nadnáší. A kdybych mířil kam chtěl, tak se stejně netrefím. Ale když se netrefíš, tak si tě vemu do práce a za měsíc tebe udělám senegalskýho střelce. Černocha ze mě možná uděláš, ale střelce to pochybuju. No vidíš, když seš, tak si vtipnej. Tak pojď. Co ten jeho děravej diplom? Prosím tě, seš filozof a neumíš se povzít na takový prkotiny. Mě to pořád vrtá hlavou. Ale já ti říkám jenom jedno. Švárové musí držet pohromadě proti Tchánovi, jinak jsou předem odsouzený k záhubě. No dobře, tak možný, že máš pravdu, ale co je to za člověka? Je normální? Je to normální srandista. Myslíš? Já ti říkám, že jsi nás chtěl vyzkoušet a trochu to přehnal. Buď velkorysej, teď si ho vyzkoušíme my. A jak? Tak, střelbou, uvidíme, jak to veme. Kamaráde, teď ho mají ženský v práci, ten bude skrotle jako želva. Tak se narovnej, ženský, čekaj. Pane doktore, kdyby vás to unavovalo, tak to můžete dostřílet až po kávě. Ne, po kávě bych se nesoustředil. Pane doktore, já už taky na ty střelby jaksi moc nebazíruji. Pane Mareši, buďme zásadoví. Jednou jste něco určil, tak to splníme, ne? No ale já to myslím pro vás dobře, co již náhodou těch 80 neuděláte, jak to potom dopadne, nebo se domluvíme. Budu trénovat, přijdu jindy, ale nevzdám se. Kdyby pan doktor nebyl tak houževnatý, tak no, houževnatý. Taky nedostudoval, že? Houževnatý spíš líný, ale na mých kvalitách to nic neubírá. Byť? A to je poslední. Díky za spolupráci, švagře. Prosím. No to je ohromný. Veďte prokvasiv žádný nemáte už. Děti, nehýbejte se, ať je to regulární. Já jsem rozhodčí, já to sám sečtu. Je to hodně mimo, pane Mareši. A to je jedno, my stejně budeme na jaře malovat. Možná se budeme dokonce stěhovat, víte? No a já teď postavím na kávu. To je dobře, že se zvrátil. Tak kolik to dělá? No, víte, že jsem překvapen? Rovných 81. No já jsem tohle říkal, Senegonče. Gratuluju. Povedla se. Díky tobě, tatínku. Tak, děti, na zdraví.